všichni vítám tady v tom úžasném klubu Kavaly na čtvrtíšky, když bulvár honí vlastná, ale celebrity pod lupou právě od Evy Panušové. Jak si můžete všimnout, já mám na tričku celebrity, které měly někdy nějaký problém s bulvárem. Jako ostatně úplně každý. Ale tyhle si to odnesli nejvíc, protože jim ve své podstatě zničili kariéru. Takže tyhle ty můžou bulvárním novinářům poděkovat. A proto i já jsem přispěl svým moudrem do Eviny knihy, kde jsem se tak trošku jako s pár lidma vyřídil účty. Každopádně knížka stojí za to, je tam spoustu zajímavých příběhů od zajímavých lidí, třeba od Romana Skamereho, který tady dneska je a který bude právě křtít. Co k Evě říct? Eva Panouš vydává pod pseudonymem EB Energy, což je zároveň název i jejího nakladatelství. Od října 2011 je to už pátá kniha v pořadí, takže Evička je hodně plodná. Knihy EB Energy mají dvě věci společné. Jsou všechny pokřtěné pramenitou vodou řeky Vltavy. To si myslím, že dělá málo kdo. A to jako to tam vykoupeš, nebo jako rukopis tam vykoupeš. Jo, a proč ne? Hele, jestli to funguje. Kmotry jsou většinou známé osobnosti a část z prodeje knihy, část peněz jde na nějaké dobročinné účely. Takže já vás oficiálně vítám na křtu mé knihy. Když bulvár honí mlsná hned celebrity pod lupou. Když jsem tohleto řekla před spousty známých, tak říkali, si holka podřezává větev. Já si to ale nemyslím. Ta kniha obsahuje pouze názory a pocity lidí. A když se podíváte na obsah, tak jsou to pocity a názory lidí, kteří se třeba s bulvárem soudí, kteří s ním spolupracují, anebo naopak pro něj pracují. Takhle nějak chodí doma Braňo, přes den, oblečenej. Já ještě nechci dítě. Já sám jsem ještě dítě. Holky, oči, pojďte k sobě. Jeden. Oči. A teď nikam neodcházejte, protože na vás čeká druhá část mojí přehlídky Adele Greeny. Let me go to the garden and the rose.
zabijej mě.